Herečka Zuzana Dřízhalová byla takovým věčně rozářeným sluníčkem. Ať přišla kamkoliv, vždycky se usmívala a hýřila dobrou náladou. Všechna trápení a bolest, kterou jí život přinesl, tak tu si nechávala výhradně jenom pro sebe a řešila ji jenom v rodině. Do poslední chvíle byla plná optimismu a věřila, že vše špatné zmizí a ona se opět postaví před kameru anebo se projde po divadelních prknech. Osud s ní měl ale jiné plány. Narodila se 27. ledna 1975 jako Zuzana Hanáková v Praze. Už jako malá holčička na sebe dokázala poutat pozornost všech kolem sebe. Vůbec se nestyděla a rodiče dokázala uvést mnohokrát do rozpaků svými historkami, které si vymýšlela doslova za pochodu. A tenhle jakoby pábitelský talent v ní pak zůstal po zbytek jejího života. Své umělecké sklony, které se v ní záhy probudily, nasměřovala do slavného hudebního uskupení Bambini di Praga. A právě s nimi okusila poprvé, jaké to je stát na pódiu a užívat si nadšeného potlesku diváků. Z Bambini di Praga se zároveň mnohokrát dostala i do rozhlasu a hlavně do televize, která ji zaujala. Zjistila totiž, že to je ten správný prostor nebo vesmír pro její fantazii, v němž může být kýmkoliv si zamane. A lidé ji za to budou mít rádi. A přestože o svém osudu měla jasno, její tatínek jí studium na konzervatoři rozmluvil. Vysvětlil jí to hlavně tím, že pokud půjde na gymnázium, bude mít mnohem širší možnosti uplatnění, než když se jako mladá dívka pustí hned do herectví, kde stejně nemá jistotu, že uspěje. Zuzana nakonec dala na tátovu radu a opravdu vystudovala gymnázium. Po jeho absolvování jí chuť být herečkou na nějakou dobu opustila, táta moudře pokýval hlavou a ona nastoupila na Vysokou školu chemicko-technologickou v Praze 6. Jelikož ale pořád udržovala kontakty s mnoha kamarády z uměleckého světa, netrvalo dlouho a jeden z nich jí požádal, zda by s ním nešla jako podpora ke zkouškám na DAMU. Samozřejmě, že souhlasila. Co ale nečekala bylo, že si ji všimne jeden z členů přijímací komise na DAMU, vynikající herec Boris Resner. Ten si ji vzal stranou a doporučil jí, aby se věnovala herectví. A zároveň si ji vzal jakoby pod svá ochranná křídla a celý rok se pod jeho vedením připravovala na přijímací zkoušky. Ty úspěšně složila a stala se studentkou DAMU, tedy Divadelní akademie muzických umění. Chemie šla okamžitě stranou. Jejího talentu a pozitivní energie, jen z ní stále vyzařovala, si všimlo mnoho divadelních režisérů, takže ještě během školy začala hostovat v Národním divadle a po absolutoriu získala angažmá v divadle Na blízko. Během své nabité divadelní kariéry ještě stíhala hostovat v mnoha dalších představeních ve Švandově divadle, v Arše, v Rubínu, anebo v divadle v Dlouhé. Zatímco na divadelních prknech excelovala, svět televize ji objevil až o několik let později. Svoji první menší roli získala v roce 1999 v televizním zpracování hry Friedricha Dürrenmatta Návštěva staré dámy. Snímek režíroval Zdeněk Zelenka a v hlavních rolích doslova zazářila Jiřina Boudalová a Alois Švehlík. A o rok později se objevila ve snímku Petra Nikolájeva Vlci ve městě, který vyprávěl osudy mladých lidí, jenž se snažili najít smysl svého bytí na městské periferii a v jejím okolí. Její role správkyně psího útulku Jitky sice nebyla nějak velká, ale i to stačilo, aby diváky zaujala. Posledním jejím filmem se stalo kriminální drama Jitky Němcové, které se jmenovalo Den, kdy nevyšlo slunce. V něm stvárnila postavu mladičké dívky Jany, jenž jednoho dne neunesla tíhu života a vyskočila z okna. Co se ukázalo jako Zuzanina parketa, byly televizní seriály. Nejdříve se objevila v četnických humoreskách, později ve Zdivočelé zemi a pak v nepříliš dobře přijaté Nemocnici na kraji města po 20 letech. Zlomem v její kariéře se stal rok 2004, kdy získala roli Marcely Rubešové v projektu Rodinná pouta. Zatímco kritici a filmoví fajnšmekři tenhle seriál zavrhli, on sám si dokázal najít hromadu věrných fanoušků, kteří doslova
hltali příběhy rodiny Rubešových a nedočkavě se těšili na každou novou epizodu. A Zuzana se okamžitě stala miláčkem publika. Takže je nad slunce jasné, že se objevila i v pokračování s názvem Velmi křehké vztahy. Tomu se říkalo VKVčka. Tak v těch VKVčkách, jak jim fanoušci přezdívali, odehrála 227 epizod. Přestože se seriál velmi často stával terčem posměchu, musí se mu nechat, že se vlastně jednalo o první českou takzvanou soap operu, neboli mýdlovou operu. Dramatická linka tu nebyla nějak důležitá. Mnohem důležitější bylo, že členové rodiny Rubešů dokázali řešit takové malé, obyčejné problémy, se kterými se diváci dokázali prostě stotožnit, protože je řešili taky. Zajímavý byl i přerod původního seriálu v ten nový. Za vším stála televize Prima. Ta zadala výrobu prvních dvou sezon rodinných pout společnosti ProTV. Třetí pak dostala na starost firma Etamp. A celá tahle ta situace vedla k soudním sporům, na jejichž konci stála právě nucená změna názvu celého projektu, který se z rodinných pout musel přejmenovat na Velmi křehké vztahy. Přestože se jednalo víceméně jen o kosmetickou změnu, byl to počátek pomalého pádu celého seriálu, který už prostě nezískal takový divácký úspěch jako jeho první řady. A my si ten seriál připomeneme aspoň krátkou ukázkou. Tak pojď. Čau. Čau. Segra, tu brečíš, jo? Ty se divíš? I ty felčaři řekli, že se jí v tom budou zase vrtat, v tom koleni. Pojď se. Já nechci do nemocnice. Ty se bojíš, jo? A to je druhá. Ti... Promiň, tak... Hele, segra, to seš ty, která... Jau! Paká. V první třídě vykuchala úplně králíka, ne? Nech mě bě. Co ti je? Zvíš, no, nějaká ženská v čekárně vyprávěla, že nějaká její kámoška chcípla na narkózu, no. To nekecej, že tě ta ženská takhle rozhodila. Au! Tak co mám dělat? Tak kdyby se mi něco stalo, tak tady fanoušek zůstane úplně sám. Se přestáň. Jau! Ten doktor ti jasně říkal, že na tu operaci musíš jít do týdne, jinak budeš pajdat na dosmrti. To je blbost, cegra, že by tady František zůstal sám. Teď má přeci mě, ne? Macku, neblbni. Nic riskovat nebudu. Na žádnou operaci prostě nejdu a basta fidli. Já myslíš, že se po té narkoze fakt neprobereš? Co já vím, a stát se to asi může, no. Ale je to velký zážitek, ta narkoza. To asi jo. Ale mě tady, když už teda umřeš, tak ta smrt je docela dobrá, že jo? Tak jako usneš. Nebolí, viď? Je to docela mazec, mi se to líbilo, to. Ty... Ale málo jsem se neprobral. No jasně, co se děje? To je kolega anesteziolog, asi vám potom řekne víc. Tady paní Rubešovou čeká operace kolenního kloubu a ona se bojí narkózy. Já jí vysvětluju, že jenom lokální anestezie v žádném případě nepomůže. No tak když vám to říká, tak mu to vězte. A čeho se bojíte? No tak, že se neprobudím. Já jsem o tom četla jeden článek, jak je to nebezpečný a já mám doma malýho kluka, takže se za něj cítím zodpovědná. Nezapte se, já budu muset odejít. Co se týče termínu operace, to jsme se domlouvali, takže z mé strany je to všechno. Mějte se krásně, promiňte. Uvidíme se až na operačním sále. Ničeho se nebojte, dopadne to dobře, uvidíte. Dopadne to dobře, utíkej. Já si tady mladou dámu ještě půjčím. Tak to jste v těch nejlepších rukách. Mějte se hezky, naschledanou. Stav se pak se mnou v ordinaci, jo? Ne, ale právě co se týče tý operace, pojďme. Pojďme někam do klidu. Pardon. Já vám to tam vysvětlím. Pěkně od začátku, jo? No, jo. Ale já vás nechci zdržovat, pane doktore. Já už jsem se v podstatě rozhodla, takže... A mě nezdržujete. Navíc takhle chcete kulhat do konce života? No, tak... Pořád lepší, než umřít v narkóze, nebo se domů vrátit jako dement. Jako dement, aha. Tuhle tu krabinu vám řekl kdo? Tak moje sousedka mi říkala, že jejímu tchánovi takhle natrvalo poškodil mozek. A jedna paní v čekárně mi říkala něco podobného. Jedna paní povídala, pojďme. Nebo já vám s tou kabelkou uteču. Kam? Tam. Snad jsem se nic nezapomněla. Cegra, ty se do toho špitálu snad stěhuješ, nebo co? Nevím, jestli bych měla něco pít. Třeba mě budou chtít operovat už zítra. Je, kopni to do sebe, jedna sklenička, to se hned vsákne, na.
Takže do školky jsem zavolala, že tam budeš fanouška vodit jenom ty, tam to vědí. A kdyby byl nemocný, tak na ledničce je číslo na jeho dětskou doktorku. Jo, to je to bílý, co chladí. Jasně, to mám pod kontrolou. Lednička, číslo na doktorku, to bílý, co chladí, no. No? A pro jistotu přes den nepij. Dej si něco až večer, až bude fanoušek spát. No. A nechceš mi napsat seznam, co smím a co nesmím, jako? To by bylo výborný. No to už jsem udělala. No. Co si děláš? Srandu, ne? Seznam všeho, co je nutné. To je skvělé. Umývat si ruce po záchodě. A to je jako pro mě nebo pro Frantika? Pro oba. Aha, nechlastat, tak to je pro Frantika, pravidelně uklízet, starat se o Frantika. Prosím, všechno bude v klidu, jo. Neboj se, to zvládnem, tady to bude klapat jak hodinky. Fakt? Každý den mi volej, budeš mi podávat zprávy. Jasně, každých 24 hodin zprávy ode mě pro tebe, jo? A v práci jsi to zařídil? Co jako? Jo, v práci, no. V práci jsem si to jsem si zařídil, no. Jasně jsem si to zařídil, nejsem blbej, přeci ne. Na zdraví. Ať nedopadnu jak pejrák. Prosím tě, ať to zvládneš zítra. A dobrý seznam, člověče. Poslední rolí Dřízhalové se stala sestřička Blanka v druhé řadě Ordinace v Růžové zahradě. A poté se její zdravotní stav začal zhoršovat. Její životní láskou se stal scénograf Hynek Dřízal. Ten vystudoval střední školu uměleckého designu a potom začal navštěvovat Damu. Přesněji řečeno, katedru alternativního a loutkového divadla, kde se zaměřil na obor scénografie. A jeho profesorem byl zkušený Petr Matásek. Po absolutoriu založil svoji vlastní společnost, pod jejíž hlavičkou pracoval na stovkách nejrůznějších představení. Asi nejznámější se stala jeho spolupráce s cirkem La Putica. Přestože Dřízhalová na veřejnosti neustále rozdávala úsměvy a snažila se co nejvíce šířit pozitivní náladu, jí samotné mnohokrát do smíchu nebylo. A to hlavně kvůli své nemoci, která se jí několikrát vrátila a nakonec byla natolik silná, že s ní její tělo nedokázalo úspěšně bojovat. Když jí bylo 17 let a navštěvovala gymnázium, poprvé ucítila, že s ní není něco v pořádku. Byla stále více unavená a neměla sílu ani chuť se do čehokoliv pouštět. Podrobila se těžké operaci, po níž se několik dlouhých měsíců dávala dohromady. Teprve poté, co se uzdravila, jí bylo řečeno, že za všemi problémy stála rakovina lymfatických žláz. Lékaři se jí báli o nemoci říci, neboť netušili, jak taková mladá dívenka zareaguje. Léčba byla úspěšná a všichni věřili, že herečka se té zlé můry, zlé nemoci na dobro zbavila. V roce 2004 si na krku nahmatala malou bulku. Věděla, že nemá smysl na nic čekat a vyrazila k lékaři. Ta si ji prohlédla a poslala ji do zubní ordinace, kde jí doktorka sdělila, že se pravděpodobně o nic závažného nejedná. Podobné zvětšení uzlin bývá totiž běžné v okamžiku, kdy se prořezávají ven zuby osmičky. To herečku neuklidnilo a domluvila se s lékaři na předběžném vyšetření, které pravidelně absolvovala, aby si byla jistá, že se jí rakovina nevrátila. Bohužel po sonu břicha bylo jasné, že nemoc je zpět. Zuzanu tentokrát nečekala sice operace, ale proces celé chemoterapie byl mnohem náročnější. A velikou oporou pro ní byl v té době její manžel, který se o ní staral a dokonce se naučil dávat injekce do břicha, aby na ně nemusela dojíždět do ordinace k lékaři. I tentokrát se nakonec herečce podařilo rakovinu porazit. V okamžiku, kdy se jí udělalo lépe, se s několika dalšími pacienty, s nimiž se během své léčby seznámila, pustila do projektu občanského sdružení Lymphom Help. Jednalo se o organizaci, jejíž účelem bylo pomoci lidem s zhoubným nádorem. Hlavně je informovat o možnostech léčby a propojit je navzájem mezi sebou, aby si mohli být oporou. A zároveň pořádali mnoho osvětových kampaní pro členy rodiny a kamarády nemocných. A sami o svém projektu říkají toto. Snažíme se zprostředkovat kontakt mezi nemocnými, případně jejich blízkými či příbuznými. A současně vytváříme zázemí a zdroje pomoci pro ty, kteří si léčbou procházejí anebo ji absolvovali a jsou na cestě zpět do svého života.
Spolupracujeme s odborníky a chceme poskytovat komplexní podpůrnou péči pacientům s touto diagnózou. Konec citátu. V okamžiku, kdy byla nemoci podruhé poražena a Zuzaně se dařilo jak v práci, tak doma, zatoužila po miminku. S manželem si nejdříve pořídili pejska, ale bylo jim jasné, že u něj to nemělo skončit. Zažádali tedy o adopci a opravdu se jim podařilo získat do vlastní péče rok a půl starého chlapce Honzíka. Zdálo se, že herečka nemohla být šťastnější. V létě roku 2011, což bylo 7 měsíců po adopci, náhle onemocněla těžkou angínou. Tu poctivě vyležela, ale o několik dní později jí zase skolily vysoké horečky, které nechtěly klesnout. Manžel ji naložil do auta, na zadní sedadlo přikurtoval malého Honzíka a společně vyrazili do nemocnice na Karlově náměstí. Po pečlivé prohlídce pro manželský pár měli lékaři jen smutné zprávy. Ten zhoubný nádor se opět v plné síle vrátil a herečka navíc ještě onemocněla zápalem plic. Doktor, který ji ošetřoval, se rozhodl, že nejlepším řešením pro ní bude uvést ji do umělého spánku, aby její tělo mělo dostatek sil na boj s nemocí. Na těžké chvilky zavzpomínal manžel Hynek Dřízal pro časopis Instinct následovně. Když jsem ji do nemocnice přivezl, řekla, že se domů už asi nevrátí. Vždycky věděla dřív než přístroje, že se nemoc vrací. Řekl jsem jí v té nemocnici, hele, já teď brečím, ale budu silnější, já to zvládnu a o všechno se postarám. Tentokrát to bylo drastičtější. Uvedli Zuzku do umělého spánku, aby měla sílu bojovat se zánětem, ale tělo nereagovalo. Dokud byla vzhůru, jezdil jsem za ní do nemocnice každý den. Stačili jsme si říct jen technické věci. Ty hezké jsem jí psal v noci v dopisech. Ona mi pak napsala SMSku, že to byl hezký dopis. A když ji uspali, psal jsem dál každý večer. Napsal jsem 16 dopisů každý den. A k tomu 17. se Hynek už nedostal. Byl zrovna s Honzíkem v parku, když mu zazvonil mobilní telefon. Když ho zvedl, byl na druhém konci linky Zuzanin lékař, který mu oznámil, že Zuzana svůj boj prohrává. A pokud se chce přijet rozloučit, měl by to udělat hned. Zavolal tedy paní na hlídání, doma se převlékl do slušných šatů a jel do nemocnice. A lékaři mu řekli, že na rozloučení mu zbývají 4 hodiny, a déle to trvat už nebude. Chvilku se ještě pokoušeli přivést Zuzanu k vědomí, ale nakonec se jim to nepodařilo. Sedl si tedy k její posteli a strávil s ní posledních 35 minut jejího života. A poté odešla. On sám se k tomu okamžiku vyjádřil takto. Bylo to jako ve filmu. Přestalo jí být srdce a na monitoru běžela rovná čára. Já jsem jí miloval. Kdybych u ní nebyl zrovna v tuhle chvíli, tak bych si to neodpustil. Zuzana Dřízalová zemřela v pátek 16. září 2011. A s ní odešla oblíbená herečka, která po celý svůj život rozdávala smích a hlavně odvahu všem lidem kolem sebe, kteří s něčím bojovali. Před většinou z nich dokázala své trápení utajit. Ostatně herec Jaroslav Šmíd se po její smrti vyjádřil do médií takto. Zuzanka byla pro mě nejenom kolegyní, ale také kamarádkou. Když jsem se dozvěděl, že zemřela, ukápla mi samozřejmě slza. Byl to pro mě šok. Já jsem prostě nevěděl, že byla tak nemocná. Naposledy jsme se viděli asi před rokem, ale kdykoliv jsme se potkali, objali jsme se. Poslední rozloučení s ní se konalo v malebném kostelíku u Matěje na Praze 6. Ten je známý hlavně tím, že na jeho malém hřbitově je pochovaný jeden z našich nejlepších herců Josef Kemr. Rodina si nepřála žádný velký obřad, na kterém by se sešly stovky nebo tisíce fanoušků. Pohřeb se konal jen komorně v okruhu těch nejbližších přátel a rodiny, kterých se toho dne u kostelíku sešlo asi 40. Hynek Dřízal zůstal se synem sám a na nějaký čas se uzavřel do sebe. Na jednu stranu nebylo pro něj snadné se vyrovnat s takovou ztrátou a k tomu ještě vychovával malého chlapečka a snažil se i nadále pracovat. A byla to těžká doba i pro Zuzaniny rodiče, s nimiž neměl čerstvý vdovec čas se stýkat. Všechno se tak nakonec ale dostalo do zajetých kolejí. Tomu pomohla i jeho nová partnerka, s níž malému Honzíkovi do života přibyl sourozenec.